vás Fildis a Froš. Ahoj. U dnešního videa ze hry Game Dev Tycoon, jak se to čte, to je jedno. A v minulém díle jsme si udělali společnost pašte.cz a dneska jdeme vydávat další hry. Jej! Tak zase my v garáži, už se to všechno načetlo. A co jsme minule chtěli udělat? Vytvořit novou hru a... To třetí, to tam nebo, ale nevím, co to bylo. Tady je to ten tam další. Ta úplně něco jiného třeba. Ninja. Akce. No počkej, já se podívám, kdy jsme to měli. Modrači hory, to jsem chtěl. To ještě brzo. Člověké války uděláme. To je docela oblíbené. Bude to na TES a dám inženýra. No počkat. Svara žádnou bude známá, takže tam můžeme dát prakticky cokoliv. Takže to... Co to No, napsal jsem to omylem naopak. Tak. A bude to do tady grafika, to je asi dvě. Engine, hratelnost, ano, příběh úkoly dáme takhle. Tak, dialogy u strategie jsou poměrně důležité, ale víc ne. To dám takhle. Tak a... Vena dnes vydává svůj nejnovější konzoli Master V. Takže budeme muset koupit licenci. Tohle necháme. Opravíme chyby. Nedávno vydaná konzole Master V společnosti Vena rozproudila celosvětový trh. Odborníci z odvětví tvrdí, že na konzole že konzole má slabou propagaci v Severní Americe, ale ve zbytku světa se jí daří. A my jsme kde? Tady. V Severní Americe. Vada grafika verze 2 nová úroveň. A ten grafika verze 3. Ocení naší nové hry středověké války 2 jsou tady. Desítka, desítka, desítka. Osmička, hrál si mi celé dny. Super. Velmi dobrá. Nádhera. Skvělá. Zkoumáme cílovou skupinu. Výzkum dokončeno. Úspěšně jste vyzkoumali cílová skupina. Budeme muset vytvořit novou hru. Co je to DVD nebo co to bylo? DVS. Dospělí, všichni a... Počkat, ne. Děti, všichni dospělí. To která mám děti. Ta postapokalypse bude spíš pro dospělé. Můžeme dělat nějaký smůl, ale vlastně se. No, jo, ale Master V, ten ještě nemá takovou dobrou propagaci jako TES. Herní engine dáme Engine 1. Pak vyjmenujeme to.
3 a s jakým podtitulem to bylo? Jak jsi to chtěl udělat? A ty, já jsem zase nechtěl, já jsem chtěl tu dračí hory. Tak máme udělat dračí hory za dračí. Jo, tak ale já se nepamatuju, jak se to jmenovalo, ten druhý díl přesně. Druhý díl jsme nevydali, pokud víme. Tak dobře, tak jde na druhý. Já se budu muset podívat, jaký jsme udělali žánr. Byl to Dungeon RPG. Dvojka není. Mates, Engine 1. Bude to asi pro všechny. A pojmenujeme to Dračí hory. Dneska zase mluví. Jestli to vám půjde zkus to. Spíš Dračí hory 2. Ohnivý drak. Když jsem připomněl, jsem měl prostě na... No, jak byla dvojka, ne? Hobbit. No, pověd dvojka, ta krajina. Já jsem tam byl hodně a to bylo tě... A když jsme tam byli, ne? A to prostě ve dvojce, ne, na konci úplně, tak ten drak jak vyletí z té hory, ne? Že já jsem oheň, já jsem smrt. My jsme si to přiložili jako z to my jsme si tam mega zatím, že? Necháme to. Dáme to takhle a takhle. Hlavně se snažíme nepojmenovat nějakou hru podle toho, jak se jmenuje ve skutečnosti. By nás zabili ti autorši. Dialogy tu už tam, dokonce tam. Takhle. Tak děláme Right for Dead. Jo, ale to by nedávalo smysl. To je jedno. Left for Dead, co to má? A ponechání pro mrtvé, nebo tak nějak bych to řekl. Prodej středověké války 2 v obchodech skončil, prodalo se 4315 kusů s tržbami 345 233 dolarů, dejme tomu. Tak, vydáme tu hru. Nový výzkum. Nový výzkum k dispozici, Kyushil hry. Průmyslový zpravodaj. Nynější informace zde ukazují, že Commodore G64 postupně ztrácí oproti jiným výrobcům počítačů podíl na trhu. Neoficiální prohlášení se zaměstnance G64 pronesl, že společnost od přenastavení dražších počítačů služuje neúspěch v porovnání s konkrétníma více výspělými počítači. Tak my to zatím střihneme. A teď už doufám, že jsme zase zpátky. A ano, jsme zase zpátky. Protože jsem to předtím omylem, ale špatně jsem zmačkl kláves, ale nevadí. A recenze prvního nocení naší nové hry Dračí hory 2, Ohnivý drak, jsou tady. To bude propadák. Mohlo by to být lepší. Velmi dobrá. Dungeon a RPG je skvělá kombinace. A potenciál. Tak už nám měli šetku. Nevadí, něco vyzkoumáme. Téma to nemáme. Jo, téma dej třeba. Jo. To bude nějaká adventura. Já nevím, třeba chirurgie. Třeba chirurgická strategie. Úspěšně jste vyzkoumali nové téma chirurgie. Poslední rozpočtete se dostala velmi pozitivního hodnocení.
Informant Gamer udělali hodnocení 8 ze slovy velmi dobrá. Pokud budou v Parstet NCZ takto pokračovat i v inovacích i nadále, mohli se mezi fanoušky stát novou jedničkou. Vytvoříme teda tu chirurgii, bude to simulátor chirurgie. Dáme to na ten test. Engine 1. Abych to dal pro dospělé. A nebo on radši pro ty dospělé. A dáme to. Ne, počkat. Operační sál. 2D grafika verze 2. A bude to nějaké vidět komplet, takže z této doby. Potom, co jsem? Jo? Tak skoro nepotřebujeme hratelnost, je důležitá. Dnes Nintendo oznámilo, že se chystají vydat přenosnou konzoli s názvem Gamelink. Zařízení vyjde s vyměnitelnými kazetkami, monochromatickým displejem na zeleném pozadí, zabudovaným reproduktorem a dokonce s podporou hry více hráčů přes kabelové připojení. Ve srovnání s PC a ostatními herními konzolemi je Gamelink nevýkonný, ale nižší cena a úžasná přenosnost si najde mnoho zastánců. Gamelink se dostane na police obchodu příští měsíc. A kde vidíme vlastně, jak dlouho, jo, 4 roky. Ještě 30 dnů. Dialogy u simulátoru nepotřebujeme, však stejně o čem by se tam bavili. Takhle. A druhý se na hlavě nedělej. Mediální anketa. Zdraví, jmenuji se Steve O'Connell, reporter z planety GG. Doslechli jsme se, že vaše domácnosti vyvíjí hru zaměřenou pro dospělé publiku. Chcete nám o tom udělat rozhovor? Ano, uděláme rozhovor. Výtečně děkuji za váš čas. Super. Rozhovor otiskneme příští měsíc, příští týden. Pane Gigi nedávno publikovala rozhovor s Parstet.cz. Dle článku společnost pracuje na jejich první hře pro dospělé hráči. Parstet.cz ředitel, vlastník a generální ředitel Parstet.cz říká. Myslíme si, že lidé chtějí hry se zralější náplní. My jsme ochotní zariskovat o takový obsah jim poskytnout. No odborníků z branže tvrdí, že hry s dospělejší tematikou budou dříve, či později zcela běžné. Jsme zvědaví, jak bude na takové hry trh reagovat. Ale mohli bychom udělat tak něco pro dětka. Teďka jsme udělali 3 nebo 2 dvě po sobě pro dospělé. Pro všechny? Jo, to bylo pro všechny, tak nic. Prodej dračí hory 2. Ohnivý drak v obchodech skončil. Prodalo se 42 760 kusů s tržbami. 299 347 dolarů. Novinky Nintendo dnes vydává svůj nejnovější konzoli Gamelink. Tak není zrovna uděláme nějakou zónu. Musí být, ale o ní docela zájem, protože se mi párkrát stalo, že tam vyšla nová konzola a byla úplně naprt a nikdo ji nekupoval. To chápeš, co hledu, že máme hodně peněz 563 dátů. No vím, pojď pít. Tak to vydáme. Nový výzkum k dispozici, lepší herní pošitek, prosté předělovky, kvalitnější dialogy. Tak vyzkoumáme. Casual hry jsme chtěli. Recenze první onacení naše nové hry a prační sál jsou tady. Bude propadák. Líbí se mi. Mohlo by to být lepší. Občas zábava. Hezký zážitek. 5, 6,
Až tak zle se to neprodává. Prodejní zpráva vypadá to, že prvotní prodej operační sál klesl pod očekávané hodnoty. Rozklik dělá dobré recenze, ale zvolená herní platforma není u cílené skupiny příliš oblíbená. Výzkum dokončen. Úspěšně jste vyzkoumali casual hry. A co je to vlastně ten casual? Já nevím, kde jste to vyzkoumal. Co jsem to tam dal? Vytvořit nové téma. Dáme filmy, adventura. Ale jo, ten Gamelink má teďka největší podíl na trhu a licence je docela levná. Tak a pojmenujeme to film nové adventury 2. No, máme si měl jedničku. No, nevadí. Hodně důležité a to až tak moc ne. S tím, jak roste zájem o videohry, se také zvyšuje poptávka po herních časopisech. Tyto magazíny nabízejí herním vývojářům skvělou možnost k propagaci svých her. Mojí výzkum. A jim výzkum k dispozici marketing. Dialogy důležité, má inteligence až tak moc, ne? Až to vyjde tam, no. Tak... Končení prodeje. Prodej operační sál v obchodech skončil, prodalo se 14 727 kusů s tržbami 103 124. Tak. Zatím to střihneme a vrátíme se po reklamě. A jsme tady zpátky. A jdeme tuhle hru vydat. Nový výzkum k dispozici. Editor úrovní, otevřený svět, 2D grafika verze 3, 3D grafika verze 1. Recenze první hodnocení našinové hry, filmové adventury 2 jsou tady. Hezký zážitek. Nádhera. Líbí se mi. Má potenciál. Chci 3D grafiku. Jo, chceš 3D grafiku? Nápověda k cíli. Jakmile vy děláte svůj první milion, budete se moci posunout na další úroveň. To se může zdát jako mnoho peněz, ale nebojte. Peníze získáte velmi snadno, jakmile se vám podaří vydat první opravdový hit. Vena výrobce konzole Master V oznámila novou Vena Gear. Jde o přenosnou konzoli, která má být přímým konkurentem Gamelinku od Ninventa. Mluvčí zastupující společnost hlásili. Na rozdíl od jiných podobných zařízení na trhu přichází Vena Gear s prakticky plným výkonem, jaký má Master V, jen s tím rozdílem, že si ji můžete vzít sebou na cesty. Sesadí toto zařízení Gamelink, uvidíme. Vena Gear bude mít debut za 2 měsíce. Výzkum dokončen. Úspěšně jste vyzkoumali 3D grafika verze 1. Tak vytvoříme novou hru. Postapokalypsu 4. Potřebujeme nějaký hit, potřebujeme něco k nemůžeme dávat čísla.
Jak to ten milion máme 691 tisíc? Když dáme nějaký hit, tak by to mohlo být dobré. Dáme. Tři nebo čtyři? Myslím, že čtyři. Já se podívám. Jo, trojku. S jakým podtitulem to dáme teď? Nová naděje. Budeme muset namontovat do toho engineu. Ten bude mít, ten si vytvoříme, až budeme v nové kanceláři. Tak. To bude prakticky to samé. A potom další kancelář je zase od 2 milionů nebo? Nevím, ta se bude potom postupně upgradeovat, ta kancelář. Prodejní rekord. Společnosti filmové agentury 2 dosáhla rekordních prodeje z více jak 50 tisíc prodaných kusů. To je důležitý milník v historii Pašte.cz. Jupi. Novinky. Vena dnes vydává svůj nejnovější konzoli Vena Gear. Ukončení na prodeje. Prodej filmové adventury v 2 v obchodech skončil. Prodal se 58 970 kusů s tržbami 412 826. Tak. Tak něco říkej, nějaké kraviny, ty úplně jedno. Co mám říkat, když hraješ ty? Tak to nějak komentuj. Já ti jenom radím. Recenze. První ocenění naší nové hry, Mrtvý okres 3, Nová naděje, jsou tady. Nádhera. Má své kouzlo. Má potenciál. Občas zábava. Tak to bylo trošičku slabší, ale nevadí. Myslím, že nás to do toho milionu už dala. Já bych čekal tak 800 tisíc. No tak ty jich doveze. Novinky. Za 2 měsíce stáhnou G64 z trhu. To je ten Commodore. Prodejní zpráva. Vypadá to, že prvotní prodej Mrtvý okres 3 Nová naděje klesl pod očekávané hodnoty. Hra sklidila dobré recenze, ale zvolená herní platforma není u cílené skupiny příliš oblíbená. A teď 900 tisíc nám můžete dát. Ty jsi to zakřikl, se naštvali, že těch 900 tisíc byste měl aspoň mohli. Ale dívej, to bude těch 900 tisíc. Cože? Teď nás zlačil nám dejte. Výrobci hardwareu jsou překvapeni tím, že dnes Commodore, výrobce známé G64, vyhlásil bankrot. Commodore neuspěl s uvedením dražší alternativy a byl donucen zastavit výrobu G64. Platforma bude stažena z trhu na začátku příštího roku. Děláš si srandu? Ne. Dlouhá je. Aspoň těch 900. Ukončené prodeje. Prodej Mrtvý okres 3. Mrtvý.
Nová naděje v obchodech skončil. Prodalo se 23 724 kusů s tržbami 166 096. Můžeme tam dát a jako tím jako komediální hru, chápeš? Tady zkoumáme něco? Kvalitnější dialogy. Já se hrozně těším, až budeme mít na ten marketing, to když budou vycházet i ty herní časopisy a podobně. Tak jako dělali. Otevřený svět. Novinky. G64 již nemá oficiální podporu. Na tuto platformu jste vydali 4 her, které vám by dělali 434 300, dejme tomu. A to kleslo. Už 5 let to je, a nevím. Se nezdá, je pořád stejný. Že myslíš, že těch 5 let vůbec nevydala 5 z toho. No. Výzkum nakončen. Uslyšen jste vyskoumali otevřený svět. Kam chodil na záchod, sakra? To neřeš. My to tady zase střihneme a vrátíme se opět po reklamě, která stejně nebude. A jsme zase zpátky. Tam vážně vadný, když říkáš, a jsme zase zpátky. Chápeš, že to tam ti lidi asi 4x po sobě uslyší. No ne přímo po sobě, ale 4x ze videu uslyší. A jsme zase zpátky. Neřeš. Hej, ale ty už si konečně promluvil. Jupi. To jsem se ani nevšiml. A zkusíme tu kasu, aby jsme zjistili, co to je. Já nevím, co to je. No právě, aby jsme to zjistili. To není, dáme všichni. A bude to. Tak. Ježka se na hlavě a dělej. Programuj. Nabídka. HGQVNHQVOBJHLK. To je speciální nabídka. Naši agenti se rozhodli půjčit si nějaké informace z výzkumu, které by vás mohly zajímat. Pokud máte zájem, pošlete 9000 nakódovaný a plink, my se ho zveme Agent Blowfish. Blowfish, ale... No, přijde. Je potěšení s vámi obchodovat, úspěšně se vyskoumali piráti. Jupi, a máme jenom 750 tisíc. A jsme zase v prodej. Ale že si máš, že tam z toho zamotal jazyk úplně, já jsem fakt nevím. Nemusíš to řešit. Co je? Hezký zážitek. Dobrá hra. Angel akce je skvělá kombinace. Vážně? Zábavná. Já jsem myslel, že nejlepší kombinace je ninja. A RPGčka. To možná i je. Už to tam možná dotáhneme. Milion! Nová kancelář, blahopřejme, udělali jste si v celku dobré jméno a ušetřili spoustu kapitálu. Pokud chcete, aby společnost rostla, tak se přestěhujte do nové kanceláře. Našel jsem jednu perfektní. Chcete svoji společnost posunout o úroveň výš? Ano? Nová kancelář, vítejte ve své nové kanceláři. Z větší kanceláří můžete najmout personál a... Ukout vývářský tým světové úrovně tvořící ještě lepší hry. Zrovna najmeme někoho.
Bude muset si dát školení. Zpráva zaměstnanosti zahájit. Nevyzkoumáme nový engine? No. Ale první bych asi někoho posadil. A to jako, že musíme dělat víc věcí, když tam bude víc lidí. Asi. Dobře. Training dokončen. Dobrá práce, úspěšně jste dokončili kurz vedení a jste nyní schopni najmout prvního zaměstnance. Po zavření této zprávy můžete kliknout na tlačítko viditelné poblíž vašeho stolu. Fill position. Takže. No, máme. Žaratele. Co bychom potřebovali? Prostě začínu nedá. Někdo se najde. Jde, tak řekne. 11 000 měsíčně. Buď tohle, nebo tohle. Tak tohoto chci tam toho si 20 000 měsíčně. Možná přidám, akorát je tam ten Orlando. Hm. Nemůžeme najít toho dva. Můžeme. To děláme. Výzkum k dispozici střední hry. A ještě obsadíme vizic na tu pozici. To bude na dozor, na se dívej, on má mega vysoký ten dozor. Hmm. To je holka. Tak ne, asi. Asi se nepřečí tuto jméno. Nevadí, vyzkoumáme. Ten marketing však dejme teda. Což marketing? No ten ještě nemáme. Tak ty zatěl. Já, to však 50 tisíc. Ale jako bodu výzkumu musíme mít. Kolik? Aha, 40. Vytváříme nový engine. A bude to. Engine. Je. Vena oznámila novou herní konzoli, která má vyjít za 2 měsíce. Vena Oasis bude mít 16-bitovou grafiku a slibuje nový zážitek díky lepšímu zvuku. To už je skoro PSPčko. Vena ve svém oznámení tvrdí, Oasis je novým začátkem. Je to Genesis nové generace herních konzolí a věříme, že se na trhu povede velmi dobře. Některé již oznámené hry se budou zaměřovat spíše na starší publikum. Už máme nejlepší písnička. Smlouva o dílo. Opět zdravím, slyšel jsem, že se nám daří a vaše společnost se rozrostla. Aktualizovala jsem klientelu, takže když budete chtít práci, dejte jim vidět. Jason. Středně velké smlouvy o dílo jsou nyní přístupné. Oslácká kancelář, že? A vinky Vena dnes vydává svoji nejnovější konzoli Vena Oasis. Engine nakončen. Váš nový engine 2 je hotov. A ještě máme vyzkoumat novou nové téma. Nebo si ještě si našetříme marketing. Bude to Piráti. Akce. Vydal simulátor. A dáme ten gaming, ten je ještě pořád lepší, a dáme engine 2. Pirátka, jo. Dejme tomu. No bude mrtvá zátoka, to bude husté. Dělej. To bude jak The Thailand. No právě. Tak jedno. Dáme 3D grafiku už. Jo. Tak my to tady zase střihneme. A dobře, že to vážně asi zlepšíme. To mě
Jsme sice zpátky, ale vy jste to neviděli, protože jsem to zase sestříhal. Nevadí, dáme. Přijde grafiku. Tutoriály bychom tam měli dát. Jo? Dáme další pozici, já si to rychleji počítám. A co to vůbec tady to žluté? Asi jejich zkušenosti, nebo školení, nebo já nevím co. Nepotřebujeme až tak moc, ne. To necháme takhle. A nás bych ještě vyškolili. Už jsme dost vyškolení. Dáme monozvuk a otevřený svět. Podívej se, jsem vyset, panoušku. A kdyby jsme měli v realitě, hustý. Tam jich jenom 12. Ne. Ne, oni mi tam dali další bugy. Ne. Recenze za první hodnocení naší nové hry, Ostrov Pirátů, jsou tady. Mohla by to být lepší. Já si to tam něco dáte hlapy. Jako jde tam dát jedničko. Něco mi chybí. Je střední, ale dobrá. Hej, neukončíme už tenhle part? Asi jo. Potom bychom mohli natočit Battlefield Bad Company 2. Rozjede. Mě to rozjelo na střední detaily a teď to, když budu mít na nejnižší a bude to natáčet s Benticem, tak to pojede hladce. Jenom překni. Já všiml jsem si, že to Battlefield Bad Company 2 skoro nikdo nenatáčel. No, tak. Ukončení prodeje. Prodej Ostrov Pirátů obchody skončil, prodalo se 45 687 kusů s tržbami 319 837. Tak to už si uložíme. A děkuji, že jste se podívali na tohle video. Nezapomeňte dát like, komentář, odběr a sdílejte tohle video. To je jedno. A uvidíme se u dalšího videa. Takže ahoj. Čau.